Existují seriály, které doslova a dopísmene vyplňují jenom vysílací čas. Většinou příliš nestojí a ani nad samotným vyprávěním si tvůrci příliš hlavu nelámou. Ostatně stačí vzít nějaký už fungující vzorec a zasadit ho do nějakého neměného prostředí, třeba do nemocnice. A pak už stačí vymyslet několik zápletek a opakovat je neustále dokola s dostatečným časovým rozmezím, aby divákovi nedošlo, že už něco podobného u svých hrdinů přeci viděl. Ale ne všechny seriály spadají do téhleté kategorie a do tohoto schématu. V 60. a 70. letech byla československá televize doslova seriálovou velmocí. Ono se není čemu divit. Svůj první seriál odvysílala už v roce 1959 a jmenoval se Příhody rodiny Bláhovy. A od té doby vznikly desítky zajímavých projektů, které se dodnes stále úspěšně reprízují. A jedním z nejsledovanějších jsou právě legendární chalupáři. Co ale stojí za jejich úspěchem? Odpověď je snadná. Jednoduchý nápad, který vycházel z vděčné konfrontace dvou nesměřitelných světů. Toho nafoukaného městského a toho jednoduchého lidového vesnického. Když k tomu ještě připočtete zkušeného režiséra a účast těch nejvýznamnějších hereckých S té doby, máte před sebou kult, který brzy oslaví 50. narozeniny od svého prvního vysílání. Na počátku všeho stálo vedení Československé televize a několik důležitých lidí z ministerstva. Těm po vpádu vojsk Varšavské smlouvy na naše území v srpnu roku 68 došlo, že se televizní tvorba ubírá příliš politickým směrem. To vedlo buď k tomu, že se kvalitní scénáře rovnou a nebo byly natolik politicky angažované, že odrazovali diváky od televizních obrazovek. Zadání teda bylo jasný a jednoduchý. Vytvořit projekt pro obyčejné lidi o všedních věcech a životech, do nich politika zasahuje jenom málo. A téhleté výzvy se okamžitě ujali dva scénáristé. Zajímavostí je, že oba dva začínali jako novináři a pro oba to byl první seriál, na kterém pracovali tím ostřílenějším byl František Vlček starší. Ten původně studoval strojařinu a později Vysokou školu politických nauk. Ani jednu ze škol ovšem nedodělal, raději se vrhnul na psaní povídek a novinových textů. A od nich to už byl jenom krůček k filmovým scénářům, kterých byl nedostatek. A z jeho pera pocházejí takové perly jako Nebe a Dudy, Šíleně smutná princezna, anebo stejně populární série o pražském revizorovi dovolená s andělem, no a anděl na horách. A právě tam si, jak si ohmatal, jaké to je, vytvořit postavu neustále remcajícího morouse takovým způsobem, aby si ho národ zamiloval. Jeho kolegou se při psaní chalupářů stal Václav Pavel Borovička. Ten původně vystudoval vysokou školu ekonomickou a po jejím ukončení pracoval jako skladník. Nakonec se ale i on nechal zlákat psaným slovem. Vedle novinařiny se proslavil hlavně faktografickou literaturou, v níž se věnoval hlavně kriminalistice. Rozhodně se oba kolegové rychle domluvili a stvořili takovou únosnější a odlehčenější variantu revizora Anděla v uvozovkách. Jejich novým hrdinou se stal Evžen Huml, který odešel do předčasného důchodu aby něco udělal pro svoje zdraví, tak si koupil starou chalupu v malé vesničce Třešňová. Mělo to ale jeden malý háček. K té chalupě dostal i jejího předchozího nájemce, který je jeho pravým opakem. V televizní redakci, té redakci zábavy, kterou měl tehdy pod palcem Jindřich Švehla, byli známě tu natřeni. Konečně drželi v rukách něco, co se nesnaží být příliš angažované. Ani v tom nejsou skryté protistátní myšlenky. Byla to prostě čistá zábava, která měla diváky aspoň jednou týdně u televizních obrazovek pobavit a donutit je zapomenout na problémy, se kterými se potýkali. V podstatě se jednalo o sled nenáročných humorních scének a gegů, které propojovalo několik vesnických postaviček. Člověk by řekl, že v takový okamžik je naprosto jedno, kdo to bude režírovat. Ale Švehla měl už jasno a oslovil nejlepšího seriálového režisera, který v té době žil. Františka Filipa. Ten měl za sebou takové úspěšné kousky, jakými byly třeba Tři chlapy v chalupě, Eliška a její rod, anebo ságu o FL Věkovi. V okamžiku, kdy si už hotové texty chalupářů přečetl, myslel si, že si z něj celá redakce zábavy dělá srandu. A sám na tuhletu situaci vzpomínal pro deník Blesk takto. To byla taková těžká doba tenkrát. Když na mě přišli s těmi chalupáři, tak jsem se zděsil a vyhýbal se tomu. Bylo to krátce po bratrské pomoci v úvozovkách. A předtím jsem dělal věci, s nimiž jsem udělal zkušenost, že je lidé z chutí brali. FL věka, snědky z rozumu a podobně. Byla to doba, kdy národ potřeboval vnímat přes obrazovku něco, co ho posílilo a vlilo naději do života. Jenže u chalupářů jsem měl pocit, že je to drobné spotřební zboží. Předchozí práce pro mě byly totiž velké televizní romány, životní pravda. Bylo to o našem národě, o jeho trápení, o nadějích. A z chalupářů jsem cítil plitké drobné příběhy z vesnice. Všichni se tam říkali soudruhu, to všichni ne, my jsme se tomu vyhýbali. Byla to prostě taková tíživá doba. A já měl pocit, že se Chalupáři vyhýbáme tomu, co by vlastně lidi chtěli slyšet. Nakonec se Filip do seriálu opravdu pustil. Ono mu také nic jiného nezbývalo. Zásadním se pro projekt stalo obsazení. Scenáristé původně chtěli v hlavní roli Nevrlého Hůmla vidět Jana Pivce nebo Jaroslava Marvana. S druhým jmenovaným byli dokonce v kontaktu, ale v okamžiku, kdy mu spolupráci nabídli, on už prostě nebyl v dobrém zdravotním stavu a s omluvou roli odmítl. No a tady se příležitosti chytil Filip, režisér Filip, který od prvního přečtení scénáře měl zálusk na Jiřího Sováka a ten roli okamžitě přijal. Zajímavostí je jedna z jeho vzpomínek. Když se před lety Sovák jako začínající herec potkal s Marvanem na jednom natáčení, mistr tam sepisoval svoje paměti. Jiří mu chtěl vtipně polichotit, tak se ho zeptal, kdo bude hrát všechny ty nádherné role, až jednou umře. A Marvan se prý na něj podíval s na tváři a řekl jen jedno slovo. Ty. A jak čas ukázal, měl pravdu. A navíc Jiří Sovák bral možnost vzít roli po svém oblíbeném idolu jako velkou čest. Nemalým zásekem při přípravách bylo pak obsazení postavy Humlova parťáka Bohouše císaře. Režisér měl jasno, že by roli měl získat Josef Kemr. To zpočátku zaskočilo hlavně Sováka, kterýmu se to nezdálo jako moc dobrý nápad. On byl přece komediálním hercem, zatímco Kemr byl vážným dramatickým umělcem, který v divadle stvárňoval nesmrtelné a hluboké postavy. A tohle byl okamžik, kdy se ukázali Filipovi letité zkušenosti. Právě během nich totiž zjistil, že pokud se v komedii objeví hned dva komedianti v hlavních rolích, nikdy to nemá takovou tu správnou energii. Jeden se bude vždycky snažit být vtipnější než ten druhý a ve výsledku se místo humoru dostaví jen laciné legrácky. A ukázalo se, že měl pravdu. Právě rozdílnost v herectví obou pánů dodává celému seriálu neuvěřitelnou energii a neopakovatelné kouzlo. Byl tu ale jeden problém. Josef Kemr se totiž nějaký čas nelíbil komunistickému vedení, které mělo problémy s jeho vírou v Boha. On se jí totiž nesnažil nějak tajit a naopak mluvil o ní. Bylo o něm známo, že v neděli chodil pravidelně do kostela, což plno režisérů tolerovalo, a on mohl dojet na natáčení nebo na divadelní zkoušky jako jen mála až odpoledne se spožděním. A tentokrát si ale dramaturgové na jeho možné učinkování v seriálu posvítili. Za to, že se v něm nakonec objevil, mohl právě Filip se Sovákem, kteří se vedení postavili s takovou vervou, že to nakonec raději odsouhlasili. Ostatně to byl právě Sovák, který byl známý tím, že pokud se pro něco rozhodl, byl zatím schopný jít jako buldozer, kterého nebylo možné ničím zastavit. Na druhou stranu, v redakci zábavy věděli, že se má jednat o odlehčený komediální seriál, který cenzoři nehlídali natolik pečlivě jako jiné angažovanější projekty. No a i na ostatní herce měl režisér velké štěstí a podařilo se mu obsadit ty nejlepší hvězdy té doby. Jak sám říkal, neměl s nikým problém a každého, koho si vybral, nakonec i získal. A sám na to vzpomínal takto. Všichni, které jsme oslovili, přijali. Já měl vůbec v životě kliku na obsazování. Většinou jsme se dohodli, nebyl jsem typ režiséra, který by byl náročný časově. Když měl někdo ještě nějaký další závazek, tak jsem vždycky řekl, neboj, to dáme dohromady a dal jsem to dohromady. A nepáral jsem se s tím. Nepotřeboval jsem, aby dělali rok, nebo aby si dělali rok volna na to, aby se mnou pracovali. Byl jsem zvyklý pracovat svižně a když něco nešlo, tak jsem to přeonačil, aby to šlo. Takže všichni věděli, že se mnou to jde a jde to rychle. A také věděli, že všechno, co jsem natočil, nebyly průsery, takže si říkali, že i v té blbé době, kdy není co dělat, mají jistotu, že netlačím do nějakého ideového debaklu. Všichni jsme o sobě věděli, co jsme kdo zač. A věděli, že budeme mít pohodovou, rychlou práci. Přestože se během natáčení na place sešlo plno herců, kteří rádi improvizovali, Filip si je pečlivě hlídal. Zvláště okamžiku, kdy se potkával Jiří Sovák s Vladimírem Menšíkem, to se všichni na place báli, neboť oba byli nezastavitelnými gejzíry, historik a vyprávění. A zároveň se vědělo, o Menšíkovi zejména, že scénáře moc neuznával a bral je jenom takový, jako takový základ toho, o čem má mluvit a kam se to má celé posunout, jako ten záběr. Tentokrát se ale všichni většinou drželi předem napsaného textu a k improvizaci došlo jen v několika málo scénách. Třeba v té, kdy Huml dostává dýchání z úst do úst od zamilované dáši, která se ho marně snažila ulovit. Filip ale netrval na přesném přeříkávání dialogů a v jejich úpravách měli herci celkem volnou ruku. A to hlavně díky tomu, aby zněli přirozeně a diváci jim věřili. Filip byl vynikajícím režisérem, který dokázal celý štáb stmelit. A zároveň pro něj nebylo problémem řešit diskrétně herecké přešlapy. Například Jiří Sovák si pravidelně rád během pauzy dal několik skleniček a poté se vrátil na plac a zářil jako sluníčko, u jiného projektu a pod jiným vedením by to byl problém, který by mohl končit i vyhozením herce, ale Filip zkrátka následující scénu upravil tak, že se natáčela, jako by byl huml trochu v náladě. Ostatně to se na vesnici zkrátka stávalo. A sám režisér se k tomu vyjádřil následovně. Já vím, s kým dělám a koho obsazuju. Já jsem byl schopen přizpůsobit se. Když vidím, že je sovák v náladě, tak to natočím, jako že je v náladě. Točil jsem s ním seriál, byl jednou jeden dům, kde hrál sovák uhlíře. A točila se scéna, kdy Karel Heger dává protipožární školení a sovák byl úplně mimo. Nevěděl, kde je. Já říkám výborně a natočili jsme to. Sovák tam jenom seděl, Heger nebyl tak blbej a viděl, že je tam úplně opilý sovák tak na něj vždycky jenom kouknul, ale sovák tam jen brumlal, ani nevěděl, co dělá. Tak já to tak jel, natáčel. A tyhle ty bezprostřední životní situace vítám. Naopak, mám radost, když se objeví. Už zmíněný Vladimír Menšík hrál v chalupářích Tondu Čiháka, který se živil jako řidič autobusu. Samotný herec ale vůbec netušil, jak podobné vozidlo řídit. A tak ho po celou dobu natáčení raději ani nenastartoval. Mezi místními obyvateli byl ale velmi oblíbený. A všichni byli naprosto nadšeni, že tenhle ten legendární bavič se objevil právě v jejich vesnici. Během jednoho z hotspotských sedánků, kdy herec sršil humorem a jeho historky nebylo možné zastavit, slíbil místním myslivcům, že s nima půjde na hon. Do druhého dne to samozřejmě zapomněl. O to větší překvapení bylo, když ho ráno myslivci vytáhli z postele, do ruky mu dali pušku a vyrazili s ním do lesa, aby si ulovil vlastního kance. A to bylo Menšíkovi proti srsti a už vůbec neměl v plánu nějaké zvíře zastřelit. Proto, když narazili na ohromné divoké prase, záměrně zamířil puškou mimo něj a náhodně vystřelil. Štěstí mu přálo a zvíře se svalilo mrtvé do trávy. A dodnes si jeho hlavu můžete prohlédnout v místní hospodě, kde je slavnostně pověšená na zdi. Seriál samotný vznikal v polovině 70. let, kdy už se mezi herci vědělo o tom, jak špatný vztah spolu mají Jiří Sovák se svým synem Jiřím Šmicerem. Ten otci nedokázal nikdy odpustit to, že ho s matkou opustil ve velmi útlém věku. Navíc samotná maminka rozchod velmi emotivně prožívala a nechala si dokonce soudem potvrdit to, že se sovák k ní ani k malému Jirkovi nesmí na krok přiblížit. O to více byl režisér překvapený, když herec na roli seriálového vnuka pana Humla navrhl právě svého syna. A samotné natáčení pry bylo bezproblémové a profesionální, ale v pauzách mezi jednotlivými záběry spolu oba muži neprohodili ani slovo. Chalupáři se natáčeli ve vesničce Višňová nedaleko Příbramy tedy alespoň většina exteriéru. Místní obyvatelé si přítomnost filmařů užívali a nejšťastnější byly místní děti, které neustále pobíhaly mezi herci. Zatímco Sováka nechávali v klidu, protože s nimi příliš nevycházel, byl nepříjemný a neustále hudroval a poučoval o tom, jak se mají chovat. Jejich nejčastějším cílem byl Josef Hlinomas. Ten si na ně vždycky udělal čas a dokázal vymýšlet z kopyčiny, kterými děti zabavil. Ale natáčení na vesnici nebylo pro tvůrce vždycky procházkou ružovou zahradou. Například každý den najímali několik desítek komparzistů, kteří byli potřeba pro to, aby záběry zvenkova působili běžným životem. Praxe byla taková, že se místní ráno zapsali a večer po skončení šichty byli na ruku vyplaceni. Filmaři si ale brzo všimli toho, že platí stále více lidem, než kolik se jich ve skutečnosti před kamerou objevilo. A důvod byl prostý. Většina mládeže se totiž ráno zapsala na komparzní listinu a pak zmizela na celý den na pláž nedalekého jezírka. Konec konců bylo parné léto a nikdo ze štábu neměl přehled o tom, kdo je kdo a tak. Když se pak večer začalo smívat, zkrátka dorazili zpátky do vesnice, zbalili peníze a vyrazili do hospody. Je propít. Na další nepříjemnost zavzpomínal Josef Větrovec. Ta nepříjemnost se stala během natáčení desáté epizody, která nesla jméno Kapsín. Jak už sám název napovídal, jednalo se o díl, ve kterém vesnickým životem stále ještě nepolíbený Huml plánoval vytvořit luxusní turistickou atrakci u místní vodní nádrže. Filmaři si nechali dovést živé kapry, které večer do nádrže vypustili a šli spát. Když měli ráno začít natáčení, zjistilo se, že místní přes noc všechny kapry vylovili. Přestože se tahle historka objevila v mnoha vzpomínkových vyprávěních, Obyvatelé vesničky Višňová se proti ní vždycky ostře ohradili, s tím, že to není pravda. A dodnes jsou na ní i po téměř 50 letech trochu hákliví. Když už jsme u toho Josefa Větrovce, tak i o něm si tu povíme jednu takovou perličku. On si v chalupářích zahrál totiž dvojroli. Nejdříve taxíkáře Mrázka a poté i svého vlastního bratra, předsedu vesnice, taky Mrázka. No a aby byl kolorit celé vesnice dostatečně komplexní, objevila se v seriálu i velmi osobitá romská rodina. Jejimi představiteli se stala Ljuba Skořepová, která hrála Aranku a Oto Lackovič, který se zhostil své rázné postavy Fera. Nutno si přiznat, že oba jsou ve svých rolích naprosto přesvědčiví a očividně si je užívají. Tvůrcům se ale zdálo, že herci jsou příliš světlí. A tak si je ještě trochu přikrášlili tmavou barvou. Což teda by dnes už zřejmě neprošlo, ale v 70. letech nikdo podobnou věc neřešil. Problémem bylo, že díky parnému létu jim barva z obličeje postupně stékala a tak měli během samotného natáčení zákaz vycházet ven na sluníčko. Takže jako jediní dva herci seděli u patlaní Tou barvou v místnosti a oknem sledovali své kolegy, jak si užívají příjemných letních dní. Seriál byl i první hereckou šancí pro oblíbenou herečku Mahulenu Bočanovou. Ta měla v té době těsně před nástupem na základní školu a celé natáčení si náležitě užívala. A to tak vehementně, že na to dokonce málem doplatila životem. Zavším stála scéna, kdy do vesnice přijížděl Čestmír Řanda v moderním autě a děti se kolem něj ze zvědavosti zbíhají, aby se podívali, co to přijelo za cizince. No a děti se samozřejmě mezi sebou hecovali, kdo u toho auta bude první. Mahulena se nenechala zahanbit a rozběhla se, co nejrychleji mohla. A těsně před tím autem jí však sklouzla noha po štěrku a ona skončila přímo pod vozem. Neštěstí se jí nic nestalo. Na rozdíl od chudáka Řandy, který byl z celé situace v takovém šoku, že opravdu musel být odvezen štábem na prohlídku k lékaři. No a když už se bavíme o chalupářích, tak rozhodně nemůžeme zapomenout na legendární úvodní písničku. Ta se jmenovala Když máš v chalupě orchestrion. A na svědomí v úvozovkách ji měl textář Zdeněk Borovec. A hudbu k ní složil Luboš Fischer. A jak všichni víme, naspíval ji Valdemar Matuška. Písnička se stala natolik úspěšnou a žádanou, že byla po odvysílání seriálu vydána na desce a téměř okamžitě se vě prodala. Problém nastal poté, co její interpret emigroval do Spojených států. Cenzoři, aniž by to některému z autorů sdělili, nechali píseň běžící během úvodních titulků nahradit její instrumentální verzí bez hlasu Valdemara Matušky. Jednalo se o jednu z největších cenzorských chyb tehdejšího komunistického režimu u nás. Díky tomu, že píseň už byla notoricky známá, lidé si text místo odstraněného matušky zpívali sami a brali to jako takový malý soukromý protest. Celá situace trvala ale jenom krátce a v roce 1989 se seriál vysílal už v původní verzi. Celý seriál, tedy 11 natočených epizod, stálo Československou televizi necelých 12 milionů korun. Byly to jejich zřejmě nejlépe investované peníze. V okamžiku, kdy se totiž chalupáři v roce 1975 objevili na televizních obrazovkách, okamžitě se stali naprostým hitem. Ke každému premiérovému dílu už se dalo neuvěřitelných 93% diváků, kteří v té době byli u televizí. A to jenom proto, aby si užili projekt, od kterého jeho tvůrci a dramaturgové vlastně nic nečekali. Na jenom to, že jim zaplácnou nějaký čas ve vysílání. Ve výsledku se jim ale podařilo vytvořit jeden z našich nejoblíbenějších seriálů. Jehož sledovanost téměř po 50 letech jen málo kdy spadne pod 1 milion diváků. V roce 2021 se dokonce Česká televize pochlapila a nechala celý seriál digitálně vyčistit. Nebyla to sice levná záležitost, ale výsledek stál za to. Problémem nebyla jenom únava filmového materiálu, ale hlavně jeho uskladnění v nevyhovujících podmínkách. Během nich se do seriálu pustila vlhkost a plíseň. Konec konců v 70. letech se zkrátka plno věcí jen tak uklízelo do sklepa a nikdo neřešil, co s filmem takové prostředí udělá. Nutno podotknout, že pokud jste ještě s letím seriálovým klenotem neměli šanci se potkat, tak se to vyplatí udělat zrovna teď.